horský pramen. Vypadlo. A ty jsou teda rychlý, ale. Je fakt malinký, ale že? No a nakonec jsme přehodnotili plány a... Řekni dobrý den. Celý den. No? No? Je, jsme v koupelně. Ráda bych řekla krásné dobré ráno, ale to byla noc, jakože taková dlouho nebyla. A já teda když jakoby nemluvím o tom, že jsem se blbě vyspala, tak mala spít dobře, ale dneska od 2 hodin se tam vrtušila, něco dělala, nemohla usnout. Další zoubek. My jsme teda, se mohli všimnout, že nejsme doma. My jsme včera dorazili do Pece, zase do našeho oblíbeného Grand Hotel Hradec. Dali jsme si výbornou večeři a teď potřebuji si dát kafíčko, na který se tady extrémně těším, ale Honza je teď s touškem venku, já se jenom tady prostě rychle osvěžím nějak a jdeme na snídaní. A tady tyhle snídaně jsou snad nejlepší snídaně, na který jsem kdy byla v životě, jakože nezažila jsem snad lepší snídaní na hotelu, než je tahle. Veď, mají dobrý snídaní, Sofí? Jo. Takže mňam, mňam, mňam. Takže kafičko, džusík, slaná a pak sladká. Mají tady palačinky nebo lívance. Měli i kaši minulý rok s krupičnou. Takže už se hrozně těším a jdu se tam dělat člověka. Kluci jsou zpátky. Ale důležité je to vždycky nepodcenit. To je nechceš na tom nechat to dál nás? To bojím, že by mě to moc nepomohlo. Podívám se, jestli ho vůbec majela. Co? Na ty masáže si dělají. To bych tak zítra, no. Když jsi vůbec na hlavě, tak třeba. To teda je teda slamání, jo. To se můžeš, a zabrzdit ten kočár, děkuju. Tak my teď dáváme akorát dopolední
procházku, uspali jsme hned malou, ta byla asi do 5 minut tuhá. Vyvenčit Teuše a nakonec je teda krásně. To počasí na horách je prostě fakt jako nevyzpytatelný, doslova. Protože když jsme koukali v týdnu, tak tady mělo být docela ošklivo a mělo pršet a dneska prostě teplo, i v tomhle nám je teplo. On zase už vždycky vysleče a pak zase obleče a co? Jak čistá? To víš, horský pramen. Neperliva. Co? A no, pak doufáme, že bude malá delší dobu spát, protože ta noc byla šílená a chceme jet na odpoledne na výlet do safari, na zvířátka, do zoo. Nechci říkat kravinu, ale pojďme to dvůr Králové. Je to nějakých 40-45 minut odsud, ale říkali jsme si, že tam zajedeme si, protože se tam jen tak nepodíváme a prostě uděláme si výlet tam, to už bude na hotelu, ať si trošku oddychne od nás. A pak nějak odpoledne přijedou za náma Honzovi rodiče na jednu noc. Protože jsme chtěli jít na wellness spolu, ale uvidíme, protože Honzovi se včera rozjela rýma, tak uvidíme, jestli se to povede, anebo jestli si třeba zajdu místo toho aspoň na masáž, když už jsme v hotelu, kde to umožňují snad. Ale je to tady krásný, my jsme tady vlastně byli před 3 měsícema, ale sem jsme se vůbec nedostali, protože byl sníh a přijímám každou druhou stranu. A druhá strana vypadá takhle. Voda. Honzík. No a podle mě my jdeme správně. Já se těším na ty gorilky, ale... Ale to je takový to, ty s tím psem můžeš do zoo a pak ten pes nemůže do těch, ty víš? Má tady kotce. To ne. No? Tam je nějaká válka vzadu. Nebo drbou někoho. Hele, a jak spí tam ten dole, hele? No. Je tam kotička Sofie, hele. Jedna fosa. Hele, oni se zrovna otočili, chápeš to? No. Hele. No, to nechci mít natočený, ale... Holky, jak se máte? To jsou kudřáty. A ty je vidíš, viď? Tady plavou. A ty jsou teda rychlí, ale. Tady, Sofie. Ale. No, ale už skáčou kuci. Všichni? Se divím, ale vy. To byla ale úplně taková ta, všechno je čerstvoučký. Takhle, můžeš tomu věřit? Můžeme tomu věřit? Takže to může být adoptivního, když hvěde. Řepařský institut. A semčice Espol. Mám tu krvou vatu. To musí být fakt hvěde. Jim B. Já vím, tady je rovina. Jo, tady je rovina a ten kočár jede, ale. Myslím. Co myslíš? Jo, doleva musíme. Jakoby pod ním. No, ale dostaneme se, to nejde jít tady dovnitř. Hele, tam je něco. Tady je. Jdeme na slovníky. Jdeme dovnitř. Aha.
tady tu spolu se zajít. Aha, já jsem myslela, že právě jo. Tak se byl nevnitř. Jo, to bylo jako nevnitř, jo? Jo. Aha. To byl takový tunílek, ale jenom. Jo, tady bude africký kontinent. A tady šel něco. Šel a došel. Úplně došel? Kde byl? Tam byl, ne? Počkej. Tady je. Jo, on chodí tady jenom Vím, že by šel tady sem, ale... No sem právě, kdyby mohl jít. Může, ale nechce. Který to z těch tří bude, ale? To je nějaký hubený, počkej, to bude nejmenší. To je fakt malinký, ale že? Nebo že by to bylo ještě jakoby mládě? To asi jo. A myslíš, že je sám? Asi jo, no. Nemůžu spát dovnitř, no. No to je nějaké dám. A hrozně blízko, viď? Mhm. To je Teušek. Pán? To je Bogo. To je přesně jak z nějaký pohádky. Jo, děkuju. Já se vám teda omlouvám za tady ten úhel, ale jsme akorát dorazili zpátky na hotel. Já tady přebalím rychle malou a ještě dáme s Teušem procházku, ale tu safari, ten Burj Královi, rozhodně doporučujeme, protože to bylo, no, bylo to super, bylo tam plno zvířátek a jakože zvířátka, které jsem prostě třeba nikde jinde neviděla. To safari, když tam projíždí za tím autem, musí být nějaký úžasný. My jsme viděli tady akorát dva lvy a dvě lvici. To je úplně nějak blízko, protože to safari podle mě teď je zavřený, nebo jakože v tuhle ještě roční dobu, ale jakože musí to být fakt super v letě, takže rozhodně doporučuji a z Prahy to podle mě je třeba hoďka a čtvrt, protože odsud to bylo nějakých 50 minut, viď? No a malá z toho byla taky úplně unešená z těch hrošíků a sloníků a žiraf. No prostě jako fakt to bylo úplně úžasný a vstupenka pro dospělýho, když to koupíte přes internet, stála 220 Kč, takže děti do 3 let to mají zadarmo. To si myslím, že je super, viď? A je tam i plno vyžití jako pro děti, prostě prolízačky, lanová dráha, na každém rohu prostě najdete něco, takže super výlet a uvidíme ještě zítra, co vymyslíme, protože jsme chtěli dát tu stezku korunami stromů, ale zatím to vypadá na 50% možnost toho, že bude, no, že bude pršet, takže zatím ještě úplně nevíme a tady končím tu svoji vsuvku a jdeme ještě s Teuškem na procházku, viď, rychle, než půjdeme pak na véču. Se hrozně těším. Jakože tady to jejich jídlo je fakt jako úplně pecka. Dneska si dáme i nějaký dezertík. Asi to vypadá, nebo si myslím, že to bude zase laskonka, viď? Jak mi se tady mamka dávala. Jo. A to. Ta je teda krásná, ta lama. Tak já jdu akorát na masáž. Já už se hrozně těším. Masáž byla parádní. Nejradši bych si šla lehnout. Až tak relaxační to bylo. Trošku odlečeno.
máme tu poslední den, je neděle. Náš odjezdový den. Takže jsme si dali ještě poslední snídaní, výbornou. Bude mi chybět. A zabalili jsme se tak nějak, potřebujeme to už jenom naházet do kufru. A řekli jsme si, že dáme ještě poslední procházku tady. A úplně decentně nám sněží. Takže i jsme vytáhli to teplejší oblečení, které jsme tady sebou měli. Protože jinak musím říct, že to počasí až na včerejší odpoledne se nám fakt jako vydařilo a bylo hezky, příjemně. Nebyla ani nějaká šílená zima. A já jsem včerejšek asi teda musela natáčela, protože odpoledne to bylo takový jako nic moc a upřímně jsem po té masáži byla taková přejetá, která byla jako super, ale prostě se byla taková jako napadně na mě. No už si jako klídeček dneska, jenom pohodičku, pijte hlavně hodně vody a tak, takže to už jsem toho moc nenatočila, my jsme si tady dali procházku zase v peci a pozdní oběd, večer, klasika. A běží. Já jsem si dala malo do nosítka, aby nám neusla a pak budeme vyrážet nějak na ten první spánek, aby jsme měli v autě taky klídeček na chviličku. A jedeme nejspíš do Pardubic ještě za našima kamarádama a sněží. Lehce, leholince, tak jako decentně. Říkala jsem si, že bych vám ještě v rychlosti udělala room tour, protože tentokrát máme jinačí pokoj, než jsme měli předtím. Teď jsme si vzali jakoby s balkónem, s terasou. A tady je takhle vchod. Taková pidi šatníčko, tady takhle svět má, už to máme zbalený a tady mám krát boty. Ta už čeká na Honzu, protože šel akorát dát první věci do auta. Tady je takhle koupelnička. A máme tu vanu. Ještě tady musíme jenom zbalit brindák. Zapatlený zrcadlo od madam, jestli si tady takhle někdy všimnete. Tak to tady furt to patlala. Je, to je už kutá, ta přijde, neboj. Má malej minibar. To bylo taky fajn, že jsme si pak třeba mohli udělat čaj po včerejším odpoledním procházce. Protože byla zima venku. Malá tady měla postýlku, kterou jsme si tentokrát vzali, protože by to bylo příjemnější, aspoň na začátek toho spánku. Tady tu obří postel úplně miluju, jakože hodně pohodlný postýlky tady mají. A máme tady teda tu terásku, protože vlastně my jsme tady předtím měli takhle velký okno. A no, teď jsme si vzali právě takhle terasu velkou. A, nebo velkou, my jsme nevěděli, že je takhle velká až, ale je fakt jako obrovská, není to jenom pro nás, když vlastně pokoj vedle nás zprava a zleva ho taky může využívat, ale vedle nás nikdo nebyl. A asi jako nejkrásnější věc podle mě na tom celém pokoji je tady ten čtecí koutek. Je to vidět nebo ne? Vedle toho kočáru. A co myslíte, že jsem zapomněla? Minutu potom, co jsme vyjeli, tak říkám, já jsem si nevzala tu knížku, co jsem chtěla. A Honza mi říká, chceš ven? Tak pojď ven ještě. Názorná ukázka. Tak běž. No táta tam dal židli, víš, to už tak běž. Tak, koukejte na tu terasu. Když už jsme tady. Teráska je opravdu velká, ale ještě zpátky tady k mému čtecímu koutku. Jo, tady takový krásný čtecí koutek. Tak, hele, vidíme to všichni s dvěma polštářkama. A co? Mamka si zapomněla tu knížku doma? No jo. Už po druhý, co jsem si chtěla někam vzít, tak jsem ji zapomněla. Tady jsme si dali akorát kočár z dálky. Mají to hrozně pěkný, jakože jsme s tím hrozně moc spokojený, jak to vypadá. Viď? Já. No a nakonec jsme přehodnotili plány a pojedeme rovnou domů, protože ať malá prostě spí co nejdýl, protože jsme jeli do těch Pardubic, tak je to třeba jenom 1:50 a pak prostě se tam zastavíme, že budem v kočáře a no a prostě bude to pohodlnější i pro nás, i pro ní, aby spala co možná nejdýl, takže
kamarády uvidíme, když tak někdy jindy. Prostě s těma dětma je to takový jakoby náročnější nebo těžší v tom to vlastně natačasovat tak, aby to pro ně hlavně bylo nějakým způsobem jako snesitelný a úplně to jako nenabořovalo ten jejich režim. A prostě se domluvíme někdy jindy, no. Táta přijel. Přišel. Já už bych tady ten vlog jenom ukončila. Říkala jsem si, že nakonec to nechám v takovém tom poklidným, pohodovým můdu, ve kterém doufám, že celý tady ten vlog byl, protože my jsme to tak měli. Bylo to fakt takový poklidný a ten prodloužený víkend byl fakt povedený a hrozně jsme si to užili. Jako kdybych to měla shrnout do jednoho slova, tak to bylo fakt takový jako kouzelný a to počasí na těch horách je takový nevyspytatelný, protože nám tam mělo víceméně celou dobu pršet a nakonec se to jako hodně, hodně zlepšilo a jako ošklivo bylo až prostě ke konci vlastně ten, to nedělní odpoledne bylo takový nic moc a ten, ne, to sobotní, jsem úplně zmatená, to sobotní odpoledne bylo takový nějaký a vlastně v neděli dopoledne jsme pak odjížděli, když jako tak jako lehce snížilo, takže ale bylo hezky, jakože nebylo to úplně takový to hnusný, intenzivní snížení, ale bylo to takový to, že spadlo pár sněhu, no víte, co myslím, a no, bylo to prostě super. A hlavně já si nepamatuju za celou dobu, co jsem s Honzou, což už bude 9 let, že by v reprepauze měli 3 dny volno, takže to bylo taky hodně takový ojedinělý a je to i lepší, prostě když někam jedete, že prostě nejste někde jenom jeden celý den. A takhle jsme tam vlastně byli 2 dny, protože jsme tam přijeli jako ve čtvrtek k večeru nebo odpoledne, protože ještě měl Honza ve čtvrtek dopoledne trénink a vlastně ten pátek a sobotu jsme si jakoby užili naplno a pak jsme v neděli mohli jet v klidu domů. Já jsem taková uspěchaná, protože dneska už jsme taky v tom klasickém našem koloběhu a za chvilku akorát jedu s malou na plavání, ale říkala jsem si, že bych tady ten vlog chtěla ukončit, protože už jsem ho začala pomalu stříhat, tak abych na to pak nezapomněla a nebylo to bez konce, nemám to úplně ráda. Ale doufám, že se vám tady tenhle vlog líbil. Určitě můžete dát like nebo komentář, budu moc ráda za odběr. Najdete mě taky na Instagramu, mějte se krásně a uvidíme se brzo u dalšího vlogu nebo nějakého videa. Tak zatím, papa.